I když skvěle nastavíte strategii a máte skvělé dokumenty, tak jste pořád jenom jeden z mnoha kandidátů. Pomocí ukázky práce se můžete odlišit a když to uděláte proaktivně, bez vyzývání, dostanete neférovou výhodu, která vám pomůže vyhrát to výběrové řízení. Co to vlastně znamená? Můžete vytvořit nějaký asset nebo dokument navíc. Samozřejmě záleží to na vašem profilu, na vašich preferencích, na to, kam se hlásíte a jakým způsobem to demonstrovat. Někomu se hodí, že ukáže report, někdo udělá pěknou prezentaci o svém minulém úspěchu, někdo třeba nahraje video o tom, jakým způsobem řešit nějaký problém v té dané firmě. Možnosti jsou pestré a pomocí produktu Ukázka práce dáme společně dohromady ukázku, která pomůže vám. Co je součástí programu Ukázka práce? Je to o tom, že hlavní je třeba analyzovat váš profil. Podíváme se na to, kam se hlásíte, co za způsob práce preferujete a jaká je vaše historie a vaše úspěchy. Na základě toho budeme mít vstupy pro interaktivní workshop. A na tom workshopu vytvoříme prototyp vaší ukázky práce, vašeho produktu, který vás dostane dál. A po tom workshopu máte podporu. Budeme to dál ladit, dokud to nebude dokonalé. A aby to mělo co největší dopad pro váš konkrétní případ.